the opulence of the Absolute. 10. kapitola 14. verš bohatství absolutního. Sarvam Sankirtan devotees just arrived. Yeah. It's quite a sign of success. So many bright faces. Maharáč je docela na něj zapůsobilo, že vidí tolik odaných, tak Narakviti Prabhu vysvětlil, že se vrátili z Sankirtana dne a on je šťastný, že vidí tolik světlých tváří. This is proof that the Sankirtan movement is alive. Což je důkaz toho, že Sankirtana hnutí je živé. Some people speculate, is it possible for Krishna consciousness to flourish in the 2000, in the millennium of the 2000 millennium? Někteří lidé spekulují, jestli je možné, aby hnutí pro vědomí Krishny kvetlo v roce 2000, v roce milénia. Some people may have thought that the Hare Krishna movement was only for the 60s and 70s. Někteří lidé si mohli myslet, že Hare Krishna hnutí bylo jenom pro 60. a 70. léta. But just like sometimes a fire may appear to slow down a little bit, but then it's smoldering. A jako oheň třeba někdy může vypadat, že trošku dohasíná, ale potom se rozšiřuje. And in a moment it bursts forward. A v okamžiku zase propukne. So, seems like you're smoldering. Tak to vypadá jako když my se takhle rozohňujeme. And not everyone knows what's going on here. A ne každý ví, co se tady děje. Secret meetings. Tajný meetingy. It's an open secret though, everyone's invited to come. A přesto je to otevřené tajemství, každý je pozván, aby přišel. Krishna says, Bhaktosi me sakacheti rahasyam yetarutamam. Because you are my devotee as well as my friend, therefore you can understand the transcendental mystery of this science. Krishna říká, že protože jsi můj odaný a můj přítel, tak můžeš porozumět transcendentálnímu tajemství této vědy. In the association of devotees, the message Satam Prasanga Mama Virya Samvido, the message of Godhead becomes intensified in the association. Ve společnosti odaných je poselství osobnosti božství vystupňované. Devotees that are 100% surrendered to Krishna. So in that association, the discussion becomes very relishable. Ve společnosti odaných, kteří jsou 100% odezdaní nejvyšší osobnosti božství, jsou náměty o Krishnovi velice lahodné. Like the sages, they would go to Naimisharanya, which is a very holy place, and they would all assemble there to intensify the discussion. A jako svědci se shromáždili v Naimisharani, aby se tam shromáždili a vystupňovali ten nektar toho naslouchání. So this place is also Naimisharanya. Takže toto místo je také Naimisharanya. So many sages have gathered here. Tolik svědců se tady shromáždilo. And to discuss and then to save the fallen souls of this Kali Yuga. Aby diskutovali a aby zachránili pokleslé duše této Kali Yugy. It's such important work. Je to taková důležitá práce. The devotees may or may not be recognized by the public. Odaní můžou být uznáni nebo ne veřejnosti. Srila Prabhupada wasn't fully recognized. Srila Prabhupada nebyl plně uznán. Even now, there's some recognition, but it's not sufficient to actually compare to what he accomplished. A i když dneska má nějaké uznání, rozhodně to není dostačující vzhledem k tomu, čeho dosáhl. He should win the Nobel Prize for Peace, for Science, for Literature every year. Každý rok by měl vyhrávat Nobelovu cenu za mír, za klid, za literaturu
za vědu. Isn't it? Every year, say, for the 5th year, for the 10th year, for the 50th year, Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada wins the award again. Mělo by se říkat, že 5. rok, 10. rok, 50. rok Srila Prabhupada vyhrává zase Every award. soutěž. Literature, they should read them again. Every year they should be resubmitted and they say, no, nobody's defeated. Nobody. Best literature, best science. Měli by číst každý rok, no to snad není možné, zase ho nikdo neporazil. Nejlepší literatura, nejlepší věda. Because Prabhupada, you could say 1 year he defeated Darwin. The next year he defeated Big Bang. Then next year he defeated the moon walk. Protože Šrila Prabhupada první rok porazil Darwina, druhý rok porazil velký třesk, třetí rok porazil cestu na měsíc. Next year Mars walk. Další cestu na Mars. So every year Prabhupada should win all the Nobel prizes. Takže každý rok by Prabhupada měl vyhrát všechny Nobelovy ceny. But unfortunately they haven't come to that point yet. Ale bohužel jim to ještě nedošlo. But a devotee, he doesn't care about public recognition or non-recognition. Ale odaný se nestará, jestli je uznán veřejností nebo ne. His satisfaction is that I'm pleasing my spiritual master, and I know that if I please the spiritual master, then I'm pleasing Krishna. Je uspokojení, že ví, že těší svého duchovního mistra a že když těší svého duchovního mistra, těší Krishnu. So, anyway, I know that Srila Prabhupada will be very pleased to see such a nice group of sincere devotees. A já jsem si jistý, že Srila Prabhupada by byl potěšen, když by uviděl takovou skupinu vážných In odaných Czech Republic, v České republice. he never came here, On nikdy nepřišel do Čech, but he was always thinking about these countries. ale vždycky přemýšlel o těchto zemích. So, very nice. Takže to je pěkné. So the verse is, O Krishna, I totally accept as truth all that you have told me. Neither the demigods nor the demons, O Lord, can understand your personality. Překlad. O Krishno, bez výhrad přijímám vše, co jsi mi řekl, za pravdivé. O pane, ani polobozy, ani démoni nemohou poznat tvou osobnost. There's a saying that the dogs may bark, but the caravan goes on. Říká se, že psi můžou štěkat, ale karavana pokračuje. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Arjuna herein confirms that persons of faithless and demonic nature cannot understand Krishna. Význam. Arjuna potvrzuje, že lidé bez víry a s démonskou povahou nemohou Krishnu poznat. He is not known even by the demigods, so what to speak of the so-called scholars of this modern world. Neznají ho ani polobozy, natož pak takzvaní učenci dnešního světa. By the grace of the Supreme Lord, Arjuna has understood that the supreme truth is Krishna and that he is the perfect one. Milostí nejvyššího pána Arjuna pochopil, že nejvyšší pravda je Krishna a že Krishna je dokonalý. Yes, if anyone reads Bhagavad Gita as it is, Když kdokoliv čte Bhagavad Gitu takovou, jaká je, how could he conclude that Krishna is not the perfect one? jak by mohl dojít závěru, že Krishna není ten, kdo je dokonalý, Unless he has no brain. pokud není bez mozku. Anyone with a brain who reads. Každý, kdo má mozek a čte Bhagavad Gitu, Is it correct or not? je to správně? If you read Bhagavad Gita and you have a brain in your head, after reading it you have to say, Krishna is the supreme one. A pokud čtete Bhagavad Gitu a máte v hlavě mozek, tak musíte dojít k závěru po přečtení, že Krishna je nejvyšší. Even half a brain. Dokonce když máte půlku mozku. Even 1/10 of a brain. Možná i když máte desetinu mozku. Even a little atom. One atom of a brain. Když je tam aspoň jeden atom mozku. Bhagavad Gita is, there's no comparison. There's no, who else can you compare to Krishna? A tam není žádné srovnání, koho můžete přirovnat ke Krishnovi. Here Arjuna says that Vidur Deva Nadanavaha. The devas, all the devas, none of them can understand you. A tady Arjuna říká, žádný z polobohů tě nemůže porozumět. And none of the demons, the Danavir. A žádný z démonů.
Danavu. None of them. Not Danavir, Danavir. Nikdo z Danavu. Danavir means the demons. Danava znamená démoni. So, no one can know Krishna. Even Brahma, Shiva Virinchi Nutam. Shiva and Brahma, they cannot know Krishna. A nikdo nemůže znát Krishnu, ani Brahma, ani Shiva. What to speak of anyone else? Indra can't know Krishna. Co pak říct o komkoliv jiném? Ani Indra nemůže znát Krishnu. Who can know Krishna? No one can understand Krishna. Kdo může znát Krishnu? Nikdo mu nemůže porozumět. Who can compare in knowledge to Krishna? Kdo se může s Krishnou srovnávat v poznání? Even Brahma once he came to see Krishna. Jednou Brahma přišel, aby viděl Krishnu. So the assistant, the guard, said, "My dear Brahma, you just sit here for a minute, and I'll go tell Krishna that you're here." A ten vrátný, ten asistent, tak řekl, Brahmo, tak ty si tady sedni a počkej a řeknu Krishnu, že jsi přišel. So the assistant went, the guard went and said, "My dear Lord Krishna, Lord Brahma is here to see you." A ten strážce přišel za Krishnou a říká, můj drahý pane, Brahma přišel, aby tě viděl. So Krishna said, "Find out which Lord Brahma." A Krishna řekl, zjistí, který je to Brahma. So the guard came and said, "Lord Krishna would like to know which Lord Brahma is here to see him." A tak ten strážce přišel zpátky a říká, pan Krishna bych rád věděl, který Brahma ho přišel navštívit. Which Lord Brahma? Který Brahma? 4 heads, you know. 4 hlavy, víš? The father of the Kumaras. Otec 4 Kumáru. Brahma. Brahma. You know, engineer of the universe. Jako chápeš, inženýr vesmíru. So then finally he came in, paid his obeisance, and he said, "My Lord, what did you mean, which Lord Brahma?" A tak on nakonec teda přišel dovnitř, vzdal se poklony a říkal, můj pane, jako co si tím myslel, který Brahma? Oh, just wait a second. A mu řekl, jenom chvilku počkej. And then, in his mind, Lord Krishna signaled for Brahmas from all different universes to come there immediately. A Krishna jenom ve své mysli dal signál všem Brahmů ze všech různých vesmírů, aby tam okamžitě přišli. And so they all started coming in, all the Brahmas from different universes. A z různých vesmírů začali přicházet všichni různí Brahmové. Some of the Brahmas had 10 heads. Někteří Brahmové měli 10 hlav. So our Lord Brahma with 4 heads, he saw, oh, 10 heads. A ten náš I only have 4 heads. A ten náš pan Brahma se 4 hlavami viděl, wow, on má 10 hlav, já mám jenom 4. Then another Brahma came in, 100 heads. Další Brahma přišel dovnitř a měl 100 hlav. 100 heads. No 100 hlav, no. Another one came in, 1,000 heads. Pak přišel další, ten jich měl 1000. 10,000 heads. 10 000 hlav. 10 million heads. 10 milionů hlav. And little Brahma was just, our little Brahma was like a little mosquito. A náš malý Brahma tam byl jenom jako malý in the midst of big elephants. Uprostřed velkých slonů. His minds were blown. Jeho mysl to prostě nedokázala vzít. So then he could understand that why Lord Krishna said, which Brahma? A pak mohl chápat, proč Krishna řekl, který Brahma. So, and all those Brahmas, they paid their obeisances and their helmets were hitting the ground. It was a thunderous sound. A jak všichni ty Brahmové přišli a začali zdávat poklony, tak ty helmice mlátily o zem a byl to velice burácivý zvuk. How many heads were hitting the ground? Kolik těch hlav se tam dotýkalo té země. And Krishna just said, thank you for coming. I just wanted to see you all and don't be afraid of the demons. A Krishna řekl, děkuji, že jste přišli, já jsem vás chtěl tak jenom vidět, tak se nebojte démonů a můžete jít. And they were so happy and they just went. A oni byli tak šťastní, tak zase odešli. Now who's greater than that? Who can call all the Brahmas from all the universes just to see them? Oh yeah, okay, now you can go. Who can do that? A kdo je větší než Krishna? Kdo může takhle zavolat všechny Brahmy ze všech vesmírů a pak jim říct, no děkuji, že jste přišli, tak můžete jít zase. This is who we worship. This is the God that we worship. To je Bůh, kterého my uctíváme. Not some little imitation God who makes little ashes or something like that. Pulls some
some rings out of his sleeve. A ne nějaká imitace Boha, která vytvoří trošku popela, nebo si z rukavu táhne nějaký prstínek. And ugly. A je vošklivý. No. Our Krishna is very beautiful. He's most beautiful hair, bluish hair is dark black, bluish, oily hair. A náš Krishna je velice krásný, má na modrou pleť a velice tmavé vlasy. Eyes like lotus petals. A oči jako okvětní lístky lotosu. Always dressed in beautiful saffron silk cloth. A vždy je oblečen do překrásných safránových hedvábných šatů. Vajjayanti garland down to his knees. A až ke kolenu mu sahá jeho kirlanda Vajjayanti. And the goddess of fortune is always resting on his chest. A bohyně štěstí vždy sídlí na jeho hrudi. We could go on and on. His description is just, it goes on and on. His beauty can't be described. A my bychom takhle mohli pokračovat, protože jeho krása nemůže být popsána. If you try to describe his beauty, you'll never stop. Ananta Shesh has been trying to describe his glories, and he has 1,000 heads, and still he can't reach the end. A my můžeme takhle pokračovat a nikdy nedojdeme konce. Pán Ananta neustále se snaží popisovat Kršnovo slávy a nemůže dojít konce. What kind of a song will you write about the beauty of Krishna? Jakou píseň bychom napsali o kráse The Kršny? song will never end. Ta píseň by nikdy nekončila. You just go on describing the beauty. It's like Rupa Goswami said, if I could have thousands of tongues and thousands of ears, then maybe I could glorify the Lord's name. A jako Rupa Goswami řekl, kdybych měl miliony, když měl tisíce jazyků a tisíce uší, možná potom bych mohl začít oslovovat Pánovo jméno. So yes, he's the perfect one. Takže Kršna je dokonalý. Asamordva, no one is equal to him or greater than him. Nikdo mu není roven a nikdo není větší než on. Not in the past, not in the present, and not in the future. Ani v minulosti, ani v budoucnosti, ani v přítomnosti. So they may say, well, in the future we may be able to genetically arrange some. A oni můžou namítnout, že no, možná v budoucnosti můžeme geneticky něco vytvořit. They want to make perfect people. Oni chtějí dělat dokonalí lidi. Imperfect people want to make perfect people. Nedokonalí lidi chtějí dělat dokonalí lidi. They wouldn't know what a perfect person was. Oni neví, jaká je dokonalá osoba. If they were actually intelligent, they would say, yes, Krishna is the perfect, he's already the perfect person. There's no need to try to make one. A kdyby byli inteligentní, tak řeknou, Krishna už je dokonalá osoba, tak není potřeba nějakou dokonalou vytvářet. But they're so foolish. They don't know that Krishna is the perfect one. A oni jsou tak hloupí, že nevědí, že Krishna je ten dokonalý. Even the demigods, of course they know him to some degree, but demigods sometimes become bewildered also. A i polobozi, přestože ho znají do určité míry, jsou občas také zmatení. Continuing in the purport. One should therefore follow the path of Arjuna. Je tedy třeba kráčet cestou Arjuny. He received the authority of Bhagavad Gita. On se stal pověřenou autoritou na Bhagavad Gitu. As described in the 4th chapter, the parampara system of disciplic succession for the understanding of Bhagavad Gita was lost, and therefore Krishna re-established that disciplic succession with Arjuna because he considered Arjuna his intimate friend and a great devotee. Ve 4. kapitole stojí, že učednická posloupnost parampara umožňující pochopení Bhagavad Gity byla ztracena a proto ji Krishna obnovil skrze Arjunu, jehož považoval za svého důvěrného přítele a velkého oddaného. Therefore, as stated in our introduction to Gita Upanishad, Bhagavad Gita should be understood in the parampara system. Bhagavad Gitu je tedy třeba chápat prostřednictvím systému parampara, jak jsme uvedli v našem úvodu k této Gita Upanishadě. When the parampara system was lost, Arjuna was selected to rejuvenate it. Když parampara zanikla, Arjuna byl vyvolen, aby ji zase oživil. The acceptance by Arjuna of all that Krishna says should be emulated. Then we can understand the essence of Bhagavad Gita, and then only can we understand that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. Všichni bychom měli následovat příklad Arjuny, který přijímá za své vše, co Krishna říká. Jedině pak budeme moci pochopit podstatu Bhagavad Gity a jedině pak pochopíme, že Krishna je nejvyšší osobnost božství. So, Arjuna is in the Kshatriya line. Arjuna je v linii Kshatriyu. So Krishna explained in the 4th chapter that
I explained this science to the sun god. So these are all Kshatriyas. Sun god Vivishwan instructed it to Manu, then Ikshvaku. Tohle jsou všichni kšatrivé. Na začátku 4. kapitoly Krishna říká, že vysvětlil tuto vědu Vivasvánovi, který je kšatra, který vysvětlil Manovi, poté Ikshvakovi. So that line was broken. So Krishna reestablished it with another Kshatriya, Arjuna. A tato posloupnost byla přerušena, proto ji Krishna zase obnovil s jiným kšatriou Arjunou. But the Brahminical line that began with Krishna and Brahma and Narada and Vyasa, that was still intact. Ale brahminická linie byla, která začala Krishnou přes Náradu, přes Vyasu, byla zachovaná. Because Vyasadeva is also present. Protože Vyasadeva je stále přítomný. And Krishna himself is also present. A Krishna je také stále přítomný. So he combined the two lines together now on the battlefield of Kurukshetra, because Vyasadeva is describing this and Arjuna is hearing it. A on spojil tyhle dvě linie, protože Vyasadev to přijímá a Arjuna to poslouchá. So now we have the re-established Kshatriya line and the Brahminical line also coming. A nyní máme znovu ustavenou kšatrijskou linii a brahmanická linie tam do toho také vstupuje. So if anyone wants to know what's the authority of Bhagavad Gita, well, here's the authority. A když někdo chce znát, jaká je autorita Bhagavad Gita, tak tady ta autorita je. And anyone who claims to understand Bhagavad Gita must understand as Arjuna and Vyasadeva have understood. A každý, kdo říká, že chápe Bhagavad Gita, musí chápat tak, jak ji porozuměli Vyasadev a Arjuna. We don't need any new interpretations. Nepotřebujeme žádné nové interpretace. New interpretation, if it's different, then it's not authorized. Když je ta nová interpretace odlišná, tak není autorizovaná. Like one politician, he said that the Pancha Pandava, the five Pandavas, means the five senses. Jako jeden politik řekl, že Pancha Pandava, 5 pandavců, znamená 5 smyslů. And Krishna means the mind. A Krishna znamená mysl. So he gave his own interpretation. Tak on dal svou vlastní interpretaci. Someone says that the battlefield of Kurukshetra is simply allegorical. Někdo říká, že to místo Kurukshetra, to bojiště je alegorické. But no, you can go there. You can go to Kurukshetra today. The field is still there. There's a stop on the railway. Kurukshetra stop. Ale ne, vy tam můžete jet dokonce dneska. Tam je zastávka Kurukshetra, vy tam můžete jet. It's not allegorical. It's the real thing. To není alegorické, to je skutečné. All these warriors came there and they fought. Všichni ty bojovníci tam přijeli a bojovali. And before that, this was 5,000 years ago. Today Kurukshetra is also existing. But before 5,000 years, millions of years before that, Parashuram also went there and performed sacred activities. A to bylo před 5000 lety. Dneska ta Kurukshetra je před 5000 lety byla a miliony let předtím Parashuram na to místo přišel a vykonával tam posvátné obřady. So it's a very holy place, Kurukshetra. And Kuru also went there and performed sacred activities. Takže je to velice posvátné místo a také král Kuru přišel na to místo, vykonával posvátné činnosti. There's no need to take it allegorically. It's to be taken literally. Není třeba to brát alegoricky, je to třeba brát doslova. Krishna is really, literally to be accepted as the supreme personality of Godhead. Krishna je třeba doslova být brán jako nejvyšší osobnost božství. The source of everything. A zdroj všeho. The oldest person. Nejstarší osoba. In the previous verse, Arjuna says this exactly. He says, Param Brahma, Param Dhama, Pavitram, Paramam Bhavam, Purusham, Shashvatam Divyam, Adi Devam Ajam Vibhum, Ahustvam Rishaya Sarve, Devarshir Naradas Tata, Asito Devalo Vyasa Svayam Chaiva Bravishime. You can read the translation. A v minulých verších Arjuna říká, jsi nejvyšší osobnost božství, konečné útočiště, nejčistší absolutní pravda. Jsi věčná transcendentální původní osoba, nezrozená a největší. Tuto pravdu o tobě potvrzují všichni velcí mudrci, jako je Nárada, Asita, Devala a Vyasa, a nyní mi to též tvrdíš ty sám. Literal. This is literally should be accepted like that. Doslova by to mělo být takto přijímáno. Not that,
well, Arjuna, he's a friend of Krishna's. He might be trying to flatter him. A ne, že no, tak on byl Arjuna přítel Krishna, tak se ho snaží tady mu trošku zalichotit. In the material world, people flatter, one friend flatters another, oh, you're great. A v materiálním světě přátelé jeden druhému lichotí, ty jsi tak velký. But no, it's not supposed to be taken like that. Ale ne, takhle bychom to neměli přijímat. Then you might, if you take it like that, then you throw the Bhagavad Gita out the window. Když to takto přijímáte, tak vy jste vyhodili Bhagavad Gita z okna. It has no value. To nemá žádnou cenu. If there's any exaggeration here, then it's valueless, it's useless. Když to bereme jako přehánění, tak je to bezcenné. And the scholars make fools of themselves because on one hand they study Bhagavad Gita, and then afterwards they speculate and say, it's a nice book, but mythological. Ale vědci ze sebe dělají hlupáky, protože na jednu stranu oni studují Bhagavad Gitu a potom na druhou stranu říkají, no je to pěkná knížka, ale je to mytologie. Krishna was a mythological warrior. A Krishna byl mytologický válečník. Probably a powerful warrior. Pravděpodobně mocný bojovník. So then, what's the use in reading Bhagavad Gita? That's not what he says. Tak potom, jaký je důvod číst Bhagavad Gitu? To není, co Krishna říká. That's not what Arjuna, who's the hero of Bhagavad Gita, that's not his conclusion. To není to, co Arjuna, který naslouchal Bhagavad Gita, říká, to není jeho závěr. So they read Bhagavad Gita and they come to the conclusion that he's a powerful man, warrior. Oni čtou Bhagavad Gitu a dojdou k závěru, že Krishna byl mocný válečník. A prince. Byl to princ. What a prince? Jaký princ? Powerful. Jak mocný? He's the supreme personality of Godhead. A Krishna je nejvyšší osobnost božství. They say, wow. We can't take it literally. A oni říkají, my to nemůžeme brát tak doslova. No one's seen God. A nikdo není Bůh. God can't be seen. Nikdo neviděl Boha. Boha není možné vidět. God's not a person. Bůh není osoba. What Krishna means really is that you should surrender to the unborn within him. Co Krishna ve skutečnosti myslí, že bychom se měli odevzdat tomu nezrozenému v něm. So that means that they don't understand Bhagavad Gita. Což znamená, že oni nechápou Bhagavad Gita. And they won't be able to ever see Krishna. A nebudou schopni kdykoliv vidět Krishnu. And they'll never get out of the material world. A nikdy se nedostanou z hmotného světa. They'll just keep rotating again and again in the 8,400,000 species. A neustále budou kolovat v 8,400,000 druzích životních. In this lifetime they be humans, and next lifetime they get to be frogs, and they get to croak very loudly, kagalaka, kagalaka. V tomto životě mohou být lidé, v příštím životě budou žáby a budou velice hlasitě diskutovat. So, the way to understand Bhagavad Gita is literally exactly as Arjuna has understood. A způsob, jakým porozumět Bhagavad Gitu, je doslova a přesně tak, jaký porozuměl Arjuna. That's why Krishna showed his universal form, just to convince all the doubting Thomases. A to je důvod, proč Krishna zjevil svou vesmírnou podobu, aby přesvědčil všechny ti, kteří pochybovali. He says he's God. I wonder if he's really God. A on říká, že je Bůh. No, já pochybuji, že by byl Bůh. So that's why Krishna or Arjuna wanted to clear away these doubts. So he said, can you please show me your universal form? A proto Arjuna, který chtěl vyjasnit všechny tyhle pochyby, řekl Krishna, mohl bys mi prosím ukázat svou vesmírnou podobu? So he showed this gigantic form. A tak Krishna zjevil tuto obrovskou podobu, that no one else could show. Kterou nikdo jiný nemohl projevit. And then that proves that Krishna was able to show that form. A to dokazuje, že Krishna byl schopný tuto podobu projevit. That's coming up. To teďka přijde. Yeah, next chapter. Krishna's about to show his universal form. V další kapitole Krishna ukáže svou vesmírnou podobu.
So are there any questions? Že jsou nějaké otázky? What is the position of those who formally accept Krishna as God or existence of God, but they deny, they don't want to surrender to Him? So, are they atheists, pious people, or what is their position? Like we see sometimes in India, they say, I'm a devotee of Bhagavan, Krishna, but then their understanding of surrender is something strange. Jaký je postavení lidí, kteří formálně přijímají Kršnu jako nejvyšší osobnost božství, ale neodevzdávají se mu, jako někdy můžeme vidět, že lidé říkají, že jsou oddaní Bhagavána, ale jejich pochopení odevzdání je divný. Brahma Rudrai Daivatai Sumak Diksha. Does anyone know that verse? Yastu Narayana Devam Brahma Rudrai Daivatai. One who considers that any demigod, including Brahma or Shiva, Rudra, on an equal level with Krishna, Sapashandi Bhaved Dhruvam. He's a Pashandi. Pashandi means an infidel, an atheist. To říká tento verš, že osoba, která považuje dokonce Šivu nebo Brahmu za rovnocenné nejvyšší Kršnovi, Narayanovi, tak je ateista. If they say, yes, I'm accepting God and all the gods, I have all the gods, see on my shelf, I have all the gods. A když někdo říká, já přijímám Boha, můžete se podívat, já tady mám na police všechny bohy. All the gods. So all the gods means he's an atheist. Všichni As soon as bohy. he says all the gods, and Krishna is one of them, then he's an atheist. A jakmile řekne, jo, všichni bozi a Kršna je jeden z nich, tak je to ateista. Yeah. That's scripture. And it's natural also. If someone says, I'm a devout follower of the, what do you have here, Prime Minister? What's your leader of the country? No, but what is he? I mean, what's it called? President, Prime Minister? Prime Minister. Okay, so you say, I'm devout follower of the Prime Minister. A jako když někdo řekne, já jsem oddaný následovník premiéra. Premier, yeah. And then if he says, yes, I follow this one, and he shows all you and only one of them's the Prime Minister, and all the others are something else. Maybe the grocer and taxi driver and Minister of Finance and so many things. A jako když řekne, jo, já nasleduju taky všechny tady, máme tady na police, tady je premiér a tady mám taxikáře a tohle je obchodník a tohle je ministr financí. So the Prime Minister, the Premier, he knows this man, he's a fool. What is he talking about? He's not devoted to me. Tak ten premiér ví, ten člověk, o čem to mluví, ta hlupák, on není mě odán. He doesn't know even who the Prime Minister is. Oni neví, kdo premiér je. He thinks it could be the grocer or the taxi driver. A on si myslí, že by to mohl být taky obchodník nebo taxikář. So how, he's not in knowledge, he's a fool. On nemá poznání, to je hlupák. Anyone who thinks that the demigods are equal to Krishna is fool number one. Kdokoliv si myslí, že polobozi jsou rovní Kršnovi, je hlupák číslo 1. Anyone disagree with that? Nikdo s tím nesouhlasí? Isn't he fool number one? Není to tak, že je hlupák číslo 1? Is Brahma equal to Krishna? Is Shiva equal to Krishna? Vyrovná se Brahma nebo Shiva Kršnovi? Is Durga equal to Krishna? Je Durga rovná Kršnovi? Is Indra? Je Indra? No. So if you say they are, then it means you don't know what you're talking about. Když řeknete, že jo, tak to znamená, že nevíte, o čem mluvíte. It means you're an atheist. You don't know who God is. Znamená, že jste ateisté, nevíte, kdo je Bůh. Dangerous business. It's one of the 10 offenses in the chanting of the holy names to consider the demigods to be equal to the name of Lord Vishnu. To je nebezpečný. Je to jeden z 10 přestupků proti zpívání svatého jména. Považovat jména polobohu za rovnocenná nebo nezávislá na jméně Kršnovi. Right? Any other questions? Ještě někdo má otázku? Если мы же на нашей уровне
It is possible that our spiritual master will give us instruction from within, or are we supposed to ask him for the instructions? Both. Oboje. The spiritual master gives instructions from within and from without. Duchovní mistr nám dává pokyny zevnitř i zvenku. When it comes from within, that's called Chaitaguru. That's the super soul is called Chaitaguru. Když to přijde zevnitř, tak se nazývá Chaitaguru, neboli je to na duše v podobě Chaitaguru. And when the instructions come from the outside, that is the guru, as we know. A když to přijde zvenku, tak je to v podobě duchovního mistra, jak my ho známe. So the guru's instructions and the super soul's instructions are the same. Takže pokyny na duše a pokyny duchovního mistra jsou stejné. They should always be together. They should be the same. There shouldn't be any distinction that the guru's instructions are different than the super soul or different than the scripture. They should all agree. A nikdy by to nemělo být tak, že se liší pokyny na duše nebo pokyny duchovního mistra, nebo že se liší od písem. Vždy by to mělo být v souhlasu. Generally we take the spiritual master's instructions that he speaks. Většinou přijímáme pokyny duchovního mistra, které říká. Because otherwise we might imagine that we'd like him to say this, or we hope that he would say that. A jinak bychom si taky mohli představit, že doufáme, že řekne tohle, nebo že bychom byli rádi, aby řekl něco jiného. Whatever, it is said that the words of the spiritual master, the Vani, the Vapu is the physical presence, and while the spiritual master is present, one should serve directly. Vapu je osobní podoba duchovního mistra, dokud je přítomná, tak bychom měli přímo sloužit. But the Vani, or the vibration, the words, that is more important. Ale Vani, neboli zvuková vibrace, je důležitější. So whatever he has said, the disciples take that as their on their head. They take it as their life and soul. Takže cokoliv duchovní mistr řekne, přijímají jeho žáci jako svůj život a duši a tyto pokyny si dávají na hlavu. Just like Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said to Srila Prabhupada, if you ever get money, print books. Jako Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur řekl Srilovi Prabhupádovi, jestli někdy získáš peníze, tiskni knížky. So that's the type of instruction that would be easy to forget. Takže tohle je druh pokynu, který je jednoduchý zapomenout. Get some money and do whatever. Získat nějaký peníze a dělat cokoliv. But Prabhupada, as soon as he got money, he printed books. Ale Prabhupada, jakmile získal peníze, začal tisknout knížky. And Bhaktisiddhanta told him that you should preach in the English language. A Bhaktisiddhanta Maharaj řekl Prabhupádovi, že by měl kázat v anglickém jazyce. So he preached in the English language. A on kázal v anglickém jazyce. And the order of the spiritual master carries so much weight that if one tries to execute it, then he's automatically successful. A pokyny duchovního mistra mají takovou váhu, že když se snažíme následovat, tak jsme automaticky úspěšní. Doesn't even matter the result. The success is already there if he tries to carry it out. A ani nezáleží na výsledku, ten úspěch tady je, pokud se je snažíme následovat. There was a illiterate Brahmin who received the instruction that he should read the Bhagavad Gita every day. Byl jeden negramotný brahmana, který dostal pokyn, že by měl číst Bhagavad Gitu každý den. It's a very difficult instruction for a person who's illiterate. Je to velice těžký pokyn pro osobu, která nečte, neumí číst. So one might think, what kind of an instruction is this? A někdo si může myslet, co to je za pokyn? I'm illiterate and he's telling me to read the Bhagavad Gita every day. Já neumím číst a on mi říká, že mám číst Bhagavad Gitu každý den. What kind of guru is this? Co to je za guru? We could think like that. My bychom tak mohli But přemýšlet. he didn't think like that. Ale on tak nepřemýšlel. He said, okay, I guess I have to read it. I'll start reading. A tak já myslím, že bych měl začít číst. He tried. A on se pokusil. And the other Brahmins, they were making fun of him. Now let's go listen to the Brahmin read Bhagavad Gita. A ty ostatní brahmani si z něj dělali srandu, říkali, OK, jdeme si poslechnout, co on They čte. were laughing at him and criticizing him. A smáli se mu a kritizovali ho. So some people would have thought, well, enough of this. I don't want this criticism. Někteří lidé by si mysleli, tak toho mám dost, tohle to nebudu poslouchat. Everyone's making fun of me. Každý si ze mě dělá srandu. I'll stop reading Bhagavad Gita every day.
přestanou číst Bhagavad Gita každý But he den. didn't stop. Ale on nepřestal. He just kept reading every day, every day. A zase pokračoval, četl každý den. And he got the mercy. You know, Lord Chaitanya came there, embraced him. A víme, že on dostal milost, Pan Chaitanya tam přišel, objal ho. And when he was reading, he was so overwhelmed with ecstasy, tears were pouring from his eyes. A když četl Bhagavad Gita, tak byl tak přemožen extazí, že mu tekly slzy z očí. So that's real reading of Bhagavad Gita. To je skutečné čtení Bhagavad Gita. He was such a good devotee that even though he was illiterate, he was trying to read it, tears were pouring from his eyes. Když tak četl Bhagavad Gita a ještě mu tekly slzy z očí. I was wondering that usually in India we refer to the people as the pious people, although we see that mostly they are demigod worshippers, so they don't see exactly the difference between Krishna as a supreme personality of Godhead and the other demigods. So I was just wondering if we are really pious in connection with what you said, or if we are actually person atheists. It's a nice question. Můžeš to přeložit na tati, jo? Šítěře. They're pious because they took birth in Punya Bhumi. Oni jsou zbožní, protože se narodili v Punya Bhumi. Very pious. And they're connected with Vedic culture. Jsou velice zbožní a mají styk s védskou kulturou. But they're confused. Ale jsou zmatení. They're bewildered. Jsou zmatení. And if they get the good association of Vaishnavas, then they can very easily go on the right track. A když získají dobrou společnost Vaishnavy, tak se můžou velice jednoduše dostat na správnou cestu. And you see that when Srila Prabhupada went back to India, so many of them they worshipped Srila Prabhupada. Why? Because he was giving them the real understanding of the Vedas. A proč? To můžeme vidět, když se Srila Prabhupada vrátil zpátky do Indie, tolik lidí ho začalo uctívat, protože je Ved. And today we see, look what's happening now. So many Indian people are taking up pure devotional service in ISKCON. A můžeme vidět, že dneska tolik Indů přijímá čistou oddanou službu v ISKCONu. So they just need good direction. Oni potřebují pouze dobré vedení. Not only the Hindus, what about the Christians? They believe in God and but they just need good association, good advice. A nejenom hinduisté, ale i křesťané, oni v základě věří v Boha, ale jedinci potřebují dobrou radu a dobrou společnost. Even the atheists. Dokonce You ateisté. see, the communist countries, they're made up of, at least they were supposed to be atheists, but as soon as they got good association of the devotees, as soon as they read these books, and they became devotees. A dokonce tady můžeme vidět v komunistických zemích, jakmile získali společnost oddaných, začali číst Bhagavad Gitu, začali se z nich stávat oddaní. It's not difficult to turn people back into devotees because they were originally devotees. Není těžké někoho zpátky obrátit na oddaného, protože oni byli původně oddaní. Just need good association, Jenom potřebují dobrou společnost, good instructions. dobré pokyny. Srila Prabhupada told us, for the students, he said they're very good candidates, you should give them nice kirtan, nice philosophy, answer any questions, defeat all the other philosophies, give sumptuous prasadam, invite them to chant and dance with us. Srila Prabhupada nám řekl pro studenty, že oni jsou velice dobří kandidáti, že bychom jim měli dát velice dobré kirtany, dobrou filozofii, měli bychom jim dávat hodnotné prasadam, přehršel prasadam, co chcou, měli bychom zodpovědět všechny otázky, pozvat je. And invite them to join us for the perfection of their life. A pozvat je, aby se k nám připojili k dokonalosti svého života. And he said, any sane person will follow you, will join you. A on řekl, každý rozumný člověk se k vám připojí. So we just have to present it very nicely.
Takže my musíme pouze prezentovat všechno velice pěkně. Everyone can change. Každý se může změnit. If we can change, Když my jsme se mohli změnit, why can't the others change? proč by se ti ostatní nemohli We změnit? were not so great. My jsme nebyli tak úžasní, We were not so pure. my jsme nebyli tak čistí, We were not born in such elevated families. my jsme nebyli zrozeni v tak vznešených rodinách. What are our qualifications? Co byly naše kvalifikace? So if we don't have such great qualifications, why can't they also become Krishna? Tak když my s ne takovými úžasnými kvalifikacemi, tak proč také ty ostatní se nemůžou změnit? The great demigods like Brahma and Shiva are sometimes confused because they cannot understand Krishna. But how can they be confused when at the same time they are regarded as great devotees? So is it that they are confused by material energy or spiritual energy? Můžeš to přeložit, Nataji? Bylo řečeno, že i velcí polobuzny jako Brahma a Shiva jsou někdy zmatení, protože nemůžou pochopit Krishnu. Tak jak může být zmatený, když jsou zároveň pokládáni za velké odané pána, tak jestli jsou zmatení materiální energií nebo duchovní energií. Yes. Of course, ultimately, whether one is confused by the material energy or the spiritual energy, it's still confusion, and it's coming from Krishna. But the point is that even if one is as great as Brahma and Shiva, he cannot fully understand Krishna. A v konečném slova smyslu, pokud ať už jsme zmateni vnitřní nebo vnější energii, a to zmatení to samé a pochází od Kršny, ale i když jsme dokonce tak velký, jako je pán Brahma nebo pán Shiva, tak není možné plně pochopit Kršnu. That doesn't degrade their position. Což nesnižuje jejich postavení. It's just not possible to know Krishna completely. Je prostě nemožné znát Kršnu úplně. Brahma said that even if someone was able to roll up the universe like a bedroll, A Brahma řekl, že dokonce kdyby byl někdo schopný srolovat celý vesmír jako spacák, he wouldn't be able to understand Krishna. nebyl by schopný porozumět Kršnovi. And he says, I cannot understand Krishna, and I have greater intelligence than anyone in the universe, and I cannot understand Krishna. A Brahma řekl, že já nemůžu porozumět Kršnovi a jsem větší než všichni v tomhle vesmíru, ale nemůžu ho pochopit. It's just that he's beyond anyone's ability to understand. Je to prostě tak, že on je mimo schopnost kohokoliv mu porozumět. But still they're devoted to him. Ale oni jsou mu přesto oddáni. So that requires faith, that even though I cannot understand him completely, the greatest of the Gyanis, Brahma, said I cannot understand. Takže to vyžaduje víru, a že přestože Kršnu nemůžu pochopit, dokonce ani největší z Gyániů, Brahma ho taky nemůže pochopit. That's even more of a reason to surrender. Což je ještě další důvod, aby jsme se mu odezdali. The more intelligent you are, the more you should surrender. Čím více jste inteligentní, tím víc byste se měli odevzdat. Wasn't it Einstein also said that? That the more I know, the more I realize I don't know. And the only thing left is I want to know God now, because that is the conclusion. A Einstein také řekl, že čím víc se poznávám, tím víc vím, že toho moc nevím a jediné, co zůstává, že bych měl poznat Boha. Vedeshu durlabhamat durlabhamat mabhakto. Vedaischa sarvaraham eva vedya. So, by all knowledge, Krishna is to be known. A skrze všechno poznání by měl být Krishna poznán. Yasmin vigyate sarvam etam vigyatam bhavati. If one knows Krishna, then he knows everything. But if he knows everything, he still doesn't know Krishna. Když někdo zná Krishnu, tak zná úplně všecko, ale když někdo zná všecko, stále ještě nezná Krishnu. And how can you know Krishna? Not by gyan. A jak můžete znát Krishnu? Ne gyánou. You can't just sit around and know Krishna. Aha, now I know Krishna. Nemůžete jenom sedět a prostě jeden okamžik říct, aha, já znám Figure it out. Teďka jsem na to přišel. I know how he does everything now. Teďka chápu, jak to všechno dělá. That's what Brahma was a little bit trying to do. He stole all of his cowherd friends and he wanted to see what's next now.
Tohle to si trošku myslel Brahma, on mu ukradl všechny přátelé pasáčky a říkal si, no tak to teďka And přijde. then Krishna completely bewildered him. A pak ho Krishna úplně zmátnul. He didn't slap him or anything, but he appeared as those same cows and cowherd boys that were stolen. On mu nedal facku, ale projevil se jako ty pasáci a přátelé, které ukradl. He just immediately expanded himself as all the same cowherd boys. On se okamžitě expandil jako ti sami pasáčci. And when Brahma looked back, he thought, well, I thought I took them away. A když se Brahma otočil, tak říkal, já jsem si myslel, že jsem So then he looked back to see if they were still there, the ones he stole. Takže se šel zpátky podívat, jestli furt tam jsou ty, co And they ukradl. were there. A oni tam byli. And then he looked back. A pak se podíval And zpátky. they were there. A oni tam taky And he byli. looked back. Tak se zase koukl zpátky. So he was trying to figure out, is he taking them? And then is he stealing these, putting them back, then putting them back here, or what's going on? A tak se snažil přijít na to, jestli tak on je teda zase bere zpátky a dává je zpátky a zase je dává tam. He couldn't understand what was going on. A nedokázal pochopit, co se děje. Then, just to make things more interesting, Krishna turned all those cowherd boys and calves and cows into four-handed Vishnu forms. A aby to Krishna udělal ještě zajímavější, tak potom přeměnil všechny ty pasáčky a telátka na 4ruké podoby Višnu. So this was totally beyond Brahma's capacity to understand. Tak to už bylo úplně mimo kapacitu Brahmy, aby to pochopil. So then he surrendered. All right, that's it, I surrender. Takže řekl, Too much. OK, tak to je pro mě moc, já se odevzdávám. So that's the point. Brahma, because he's a great devotee, sometimes he's bewildered, but he surrenders. A to je přesně ten bod. Brahma, protože je velký odaný, i když je někdy zmaten, tak se odevzdá. Whereas the difference, Hiranyakashipu, when he saw this half man, half lion, he was also bewildered. Ale rozdíl je, že Hiranyakashipu, když viděl tuto podobu na půl člověka, He didn't know what this was. A nevěděl, co se děje. He never saw such a thing before. Nikdy takovou věc před sebou neviděl. But he didn't surrender. Ale neodevzdal se. He fought. All right. Ale bojoval. So that's the difference between a demon and a devotee. To je rozdíl mezi odaným a démonem. When the devotee is bewildered, he surrenders. Když je odaný zmatený, odevzdá se. And when the demon is bewildered, all right, let's fight. Ale když je démon zmatený, tak se pustí do toho a bojuje. Byly zmíněny ty dvě linie Krishna brahmanská, kterým se přidává do transcendentální poznání a jaká je kvalifikace vůbec těch šátrů, jako Vivasvána, Románů a Išváků, je tady spousta kvalifikovanějších osobností ve směru určitě poznání dávám. You've mentioned those two lines, Brahmanical and Kshatriya line of this transcendental knowledge, this parampara. And the question is what is the qualification of Vivasvana, Ikshvaku and Manu to get this knowledge, because there are many more qualified persons in this universe, so what was their qualifications to get this transcendental knowledge? More qualified? Víc kvalifikovaný? Who? Kdo? Who's more qualified than the sun god? Shiva's also, he's in the line. He was also instructed. He has his own Rudra Sampradaya. Shiva má svůj vlastní Rudra Sampradaya. He got his instructions. But these are great saintly, they're no different. When one becomes a Vaishnava, then there's no difference, Kshatriya Brahman, all that Kshatriya Brahman, those things are not important anymore. Když se někdo stane Vaishnavou, tak všechny tyhle věci, jestli Kshatriya nebo Vaishya už nejsou, nebo Brahmana nejsou moc důležitý. Kiba Vipra, Kiba Nyase, Shudra Kene Noi, Jai Krishna Tattva Vetase Guru Hoy. So whether one's a Kshatriya or a sannyasi or Brahman, if he knows the science of Krishna, then he's a guru. A jestli někdo je Brahmana, Kshatriya nebo sannyasi, jestli zná vědu o Krishnovi, tak je guru. So the sun god's qualification was that he was a pure devotee, he was ready to hear. He heard from Krishna attentively and he became enlightened. A kvalifikace Boha slunce byla, že on byl odaný a byl dychtivý naslouchat, tak dostal pokyny od Krishna a byl osvícený. So anyone who hears in disciplic succession can become a pure devotee. Takže každý, kdo naslouchá v učednické Kshatriya, posloupnosti, Brahmana, Shudra,
se může stát a čistý oddaný, ať už je kšatr, brahmana nebo šudra. Any other questions? Ještě nějaké otázky? Okay, thank you very much. Bhagavad Gita as it is ki jai.